Na fakultu jsem se dostal těžko, protože jsem neměl náležitý původ, takže jsem prošel školou života, roční školou života v Ostravsko-Karvinských dolech, kde jsem skutečně v podzemí pracoval a domníval jsem se, podobně s některými jinak stejně postiženými nebo obdobně postiženými kolegy, že jsme pro historii dostali neobyčejně cennou zkušenost, že víme, jak vypadá život. Ale pak jsem se přesvědčil, že stejně tohleto vědění o tom, jak život vypadá, nemůže pro tu vlastní vědeckou práci moc přinést. Sice člověk ví, jak lidé jednají v určitých situacích, nebo může to tušit, ale tam to nějak končí. Čili tahle ta empirická škola života pro mě byla neobyčejně užitečná, ale nemohl jsem na ní stavět. Takže už tehdy mě bylo jasné, že bez vysokoškolského vzdělání, byť té mizérii univerzity a fakulty roku 53, kdy jsem nebo 54, když jsem na ní vstupoval, když se mi podařilo se na ní dostat, tak přesto to v této době mělo obrovský význam pro, nejenom pro mě, ale pro ty kolegyně a kolegy, kteří se mnou na fakultu vstoupili. Protože přeci jenom v té škole na půdě té univerzity, i když velcí učitelé byli pryč, neprošli čistkami. Byla to fakulta asistentů, těch, kteří měli ty červené knížky. Ale přeci jenom byli to žáky, oni byli žáky těch starých profesorů a načerpali od nich to, co patřilo k standardu té vysokoškolské výuky a naučili nás, kde hledat vědomosti, za čím jít, jak třeba si stavět otázky. To mimo půdu takové tradiční vysoké školy by možné nebylo. Jak zkažený je všechen svět, jak ve všem nevěra jest, jak nízko spravedlnost tkví, jak vysoko bezpráví se tkví, jak lichvář ústě chtěl by být, jak těžko se lze prací uživit, jak obecné dobré neuspěje, jak k vlastnímu prospěchu vše spěje, jak peníze nad vším vládu mají, jak úplatky poctivost kalí, jak násilí za právo platí, jak pravda se při soudech ztratí. Tak to je balada divého muže z počátku 16. století. Ten, kdo chtěl vědu dělat poctivě, tak měl, ale musel žít jako dneska, jo, tom se to nezměnilo, ale ta moje generace byla generace samouků, protože musela jít za tím poznáním, ovšem znamenalo to vomily slepé uličky, ale zase se člověk naučil bádat a to je strašně důležité a mohli jsme to pak přenášet dál. No, já musím říci, že naše generace byla taková, že mě například právě ve věku maturity, když už se mi bylo jasné, že budu studovat historii, tak právě ovlivnil mladý František Šmahel velmi silně. To musím říci, že byl tehdy můj idol a on taky samozřejmě jako mladší formuloval mnohem radikálněji a vyhroceněji než později, což samozřejmě je také dáno věkem. Takže to mi imponovalo vzhledem k tomu, že právě jeho práce se vymezovaly proti tomu schematickému marxismu. Obraz váženého erudovaného badatele, těšícího se úctě doma i v zahraničí, jakož i obraz znamenitého historického spisovatele, tak získal v mých očích další rozměr. Obraz moudrého a skromného člověka, vědce se smyslem pro čest i pro humor. Titul doktor honoris causa dnes udělený Univerzitou Pardubice tedy plně přináleží muži, který ve svém životě i ve svém díle ceteribus rebus humanitatem antepozuit. Vědecká rada Fakulty filozofické Univerzity Pardubice se jednomyslně usnesla, aby vynikajícímu muži Františku Šmahelovi za mimořádný přínos v rozvoji českého a evropského bádání o dějinách středověku
byl udělen titul doktora honoris causa Univerzity Pardubice. František Šmahel, přední český historik zaměřený na dějiny středověku. Po maturitě na reálném gymnáziu pracoval jako horník na dole Jan Šverma v Ostravě. V letech 1954 až 59 vystudoval Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy. Byl ředitelem Městského muzea v Litvínově, poté pracoval v historickém ústavu ČSAV. V době normalizace byl řidičem tramvaje v Praze. V letech 1980 až 89 pracoval jako historik v Muzeu husitského revolučního hnutí v Táboře. Roku 1990 se stal ředitelem historického ústavu Akademie věd. Byl vedoucím semináře českých středověkých dějin a profesorem na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Působil i jako ředitel Centra medievistických studií. Stojíme před chodem do Univerzity Karlovy, přesně i do Karolína, nejstarší části koleje. A bylo to místo památné nejen pro českou vzdělanost, ale i pro evropskou, protože to byla nejstarší univerzita na sever od Alp a na západ od Rýna. To je dosti známo, ale méně se ví, že univerzita měla své těžké počátky, že trvalo asi 10 až 15 let, než se ten studijní život rozvinul v plné šíři. Dneska, když se podíváme do Karlína, projdeme jim, tak to je místo památné a slavnostní. Zatímco ještě před 100 lety se zde učilo, byl tu plný ruch studentů. Pozdně středověká učenost nevznikala v zátiší pracoven, nebož v pachu a ruchu učeben. V těchto prostorách se odehrávala většina života středověké univerzitní pospolitosti. Bydlilo zde 12 mistrů se svými fámuly, byly zde přednášky, slavnostní zasedání univerzity a studenti se zde i pochopitelně scházeli a bavili. No, protože po stylu středověkých univerzit výuka probíhala těsně kolem bydlišť učitelů, to byly takzvané koleje. Univerzity z 15. století a ještě dříve nedávaly jenom vzdělání. Oni ho také vytvářeli. Ta starodávná univerzita pražská měla velký význam pro celou středoevropskou vzdělanost, protože vytvořila typ univerzity se 4 fakultami. Ne, že by taková univerzita třeba z Paříži nebyla, ale v tom sjednocení a sloučení a jako bych řekl nezbytnosti těch fakult, které se pak vytvářejí a opakují na širokém prostoru střední Evropy, tak ta Praha dávala jakýsi vzor, byla to skutečně alma mater středověkých univerzit, včetně toho, že čas od času z té pražské univerzity odcházeli zástupy profesorů i jejich studentů na nová působiště. Musíme být vděční za to, že arcibiskup Arnošt Pardubic vlastně tu univerzitu hmotně zabezpečil. Nikoliv Karel IV., který dával privilegie, ale ty důležité provozní okolnosti zajišťoval právě spíše Arnošt Pardubic. Tak z toho je vidět, že univerzita byla zařízením propojeným s církví, ale současně se deroucí taky do života velkých měst a nakonec královských dvorů. Ale to šlo všechno postupně. Nakonec každá země, která měla určité kulturní nivo, usilovala mít vlastní univerzitu. Mluvím-li o zemi, tak mluvím především o jejich představitelích. To jest o místních panovnicích, kteří ty univerzity zakládali. A tak se pak také stávalo, že s tou mocí, ať už církevní nebo světskou, kterou reprezentovali panovníci, se univerzity dostávaly do střetu. Ne náhodou se mluví o univerzitách jako o třetím středověké moci.
kolébkou husitství je Pražská univerzita, protože kdyby nebylo skupiny reformních mistrů na Pražské univerzitě, tak by husitství nevzniklo. Betlémská kaple byla v podstatě jejich tribunou, že jo? Takže muselo tady být generačně zpřízněné intelektuální centrum, které potom své myšlenky dokázalo společensky, no takřka celospolečensky prosadit nebo získat pro ně společenskou podporu. Takže to ukazuje, že samozřejmě mezi husity byli lidé neobyčejně vzdělaní a ukazují to i jejich spisy. Samozřejmě to platí pouze o té úzké vzdělanecké elitě. Ta studentská aktivita je pozoruhodným jevem příslušejícím univerzitě. Nemylme se však, nebyli to všichni studenti. Dodneska tady zrovna ta kontinuita se dá ukázat. Právníci a medici, nemluvě o teologích, představovali na univerzitách konzervativní živel. Byli tou složkou, která se do ničeho příliš nehrnula. Protože zaprvé to byli lidé, kteří už měli filozofickou fakultu zpravidla za sebou a studovali další obor. Teologové konec konců to už byli někdy i církevní hodnostáři, lidé ve věku. Kněžské svěcení předpokládalo 24 let, teologické studium trvalo 11 let, lékařské studium bylo náročné, právnické taky. Takže to byli víceméně už muži skoro vstupující do zralého věku, kteří měli zájem spíš o zajištění existence, než o prosazení nějakých velkých zásad. Spory na univerzitě vyvrcholili zejména na jaře roku 1409 a skončili odchodem cizích mistrů a studentů. Osvěžme si tyto události v krátké rekonstrukci. Ale takovéto bouřlivé studentstvo známe skutečně už i z toho počátku 15. století. Studentské demonstrace, které organizoval například Jeroným Pražský, byly pověstné a on tyto demonstrace vlastně zkoušel i na jiných univerzitách, takže tím byl nechvalně proslulý, ale byli to studenti, kteří prostě šli odhodlaně hájit nové a hlavně radikální myšlenky, ale stávali se z nich počase opět ti konzervativní příslušníci svého stavu, pokud chtěli na univerzitách vydržet a působit. Tento koloběh se opakuje, ale bylo by dobré, kdyby se v tom pokračovalo dál. A domnívám se, že právě v naší době se znovu v půdách filozofických fakult začíná něco společensky vlnit, určitý zdroj nespokojenosti s poměry. No a nesmíme se divit, že tomu tak je, protože kdy jindy se mají studenti projevit, než když jsou ještě studenty. Někdy v roce 1982 jsme sem spolu vyrazili na procházku, chtěli jsme si popovídat mezi čtyřma očima a tehdy doktor František Šmahel chodil trénovat, běhal po Vyšehradě raději než na škvárovém oválu na stadionu na Děkance. Takže jsme chodili asi hodinu po Vyšehradě, povídali si a potom jsme si šli sednout na pivo do ulice Mikuláše z Husy. František Šmahel zase to pivo moc nemusí, tak jsem to bral jako takový ústupek, který mi udělal. Kde o husity, jestli měli radši pivo nebo víno, tak praští husité z těch lepších společenských vrstev, no tak ti si pochopitelně potrpěli na víno. A sedláci na víno zvyklí nebyli. Takže když 10. srpna 1420 selští husité snad pod Žižkovým vedením, možná pod vedením nějakého jiného hejtmana, zničili zbraslavský klášter a vyvalili ven sudy s vínem a náležitě se opili, tak potom po návratu do Prahy zaútočili na Vyšehrad, který byl tehdy ještě v Zikmundových rukou, ale byli tak opilí, že posádce stačilo několik kamenů, aby je zahnala na útěk. Někteří moji kolegové nemají rádi tábory a revoluční křídlo, tak s ním se musel říct, kolegové, bez revolucionářů nejsou revoluce. Musíme si uvědomit, že není samozřejmé mít to, co máme, to je samostatnost,
svobodu slova a i svobodu výuky. Zatím a doufujeme, že to bude dále. Jsem si neuměl představit, že by se za mého života mohl ten společenský hád, v němž jsem, to, kde žijeme za železnou oponou, mohlo změnit zásadně. Tam šlo, byly možné jenom ty retuše. No a na těch retuších jsem se chtěl podílet a na to jsem doplatil, protože v 68. roce jsem se stal, ač jsem byl velmi mlad, předsedou závodního výboru ROH a přišel jsem s plánem nikoli politickým, nebož ryze odborným, jak dosáhnout například toho, aby všichni pracovníci ústavu se mohli dostat k odborné literatuře. No, tak to byl ten můj akční plán. A leda, co jsem podepsal, to byl ústav, který vydal Černou knihu, takže samozřejmě jsem zase patřil mezi ty, co ústav museli opustit. No, a cesta mě vedla na tramvaj, tak jsem se stal řidičem pražské tramvaje. Byla to první řídící funkce, které jsem dosáhl. Dneska, když o tom vykládám, tak to je tak napůl humorná minulost, ale nebylo to snadné. A musím říct, že mi pomohl kanadský kolega, který tehdy přijel do Prahy a když slyšel, že jezdím na tramvaji, tak toho to vůbec nezaujalo. Na rozdíl od jiných západních kolegyň a kolegů, pro které tato věc, že historik jezdí na tramvaji, byla něčím nepochopitelný. Ale to pro toho Kanaďana vůbec nic takového nebylo. On měl jinou mentalitu a říkal, no jo, já jsem taky jeden rok jezdil jako bus driver, řidič autobusu z Chicagu. Jo. A to byla jako rána mezi oči, já jsem si uvědomil, prosím tě, jaký bolestinství, nebo tak. No tak rodinu uživit musíš, tak ta tramvaj není špatná, i když člověk byl pořád jednou nohou v kriminále, se něco stane, ale neměl jsem nikoho nad sebou. My jsme se poznali vlastně na prvním táborském sympóziu v září 1978 a od té doby jsme spolu byli v určitém styku, neříkám, že intenzivním, ale přece jenom jsme o sobě věděli, posílali jsme si separáty vědeckých prací, knihy, někdy jsme spolu diskutovali, občas jsme spolu nesouhlasili, ale samozřejmě tak to bývá. Já si myslím, že dneska jsou ty vztahy, jak bych řekl, takřka ideálně korektní. Historikovi se žádá, aby byl soudce. Je to nevděčný úkol, i když většinou soudíme mrtvé předchůdce, dávno zemřelé generace, tak ta odpovědnost není tím menší. Na druhé straně zase nic nehodnotit. Je mi všechno jedno, jak se co v dějinách odehrálo. To si myslím, že taky nejde, protože historik má svou odpovědnost, musí jít z kůži na trh a zpravidla to poznání bolí. Zvlášť, když bolí určité tabu, předsudky, když se dotýká citlivých zón, ale to chápání historie má své meze. Já jsem to kdysi nazval tepelnou smrtí historika. Tepelná smrt je pojem inerce, že ano, když už dochází k tepelné smrti, tak přestává vývoj, všechno se hroutí a nic není. A podle mě takovou tepelnou smrtí historika, když všechno chápe.
já už jsem ve věku, kdy začínám všechno chápat a strašně se toho bojím, že to znamená moji tepelnou smrt, že já vím, co vedlo ty skupiny úřednictví k jejich chování, jaké měly. Já si to dovedu představit, proč jednají tak, ale to též mohu říct o francouzské revoluci a chápu podněty lidí, kteří za ně šli prolit krev. No, ale čemu to pochopení pak je, když všichni mají svou pravdu a co mám o tom říct? Nic, jenom popíšu, jak to mohlo být. No. Dospěli jsme k další závažné otázce, to jest, do jaké míry mají ti, co dávají peníze, mluvit do toho, co věda má dělat. No ale především si musíme říci, že vědecké poznání směruje k nepoznané, k tomu, co dosud nebylo poznáno. Jestliže se zkoumá, co už poznáno bylo, tak to není věda v pravém slova smyslu, to jsou nějaké technologické postupy pak, nebo velmi významné vynálezectví a podobně, ale to vlastní poznání vlastně nelze přesně stanovit, k čemu dojde. A tohle to si musíme uvědomit. A říkat to tvrdě všem, co těmi měsci haraší, vážení, my nemůžeme vědět, k čemu dojdeme a k čemu to bude. Ale bez toho to nejde, protože ten vlastní tvůrčí proces je neobyčejně komplikovaný, akt spjatý se zkušenostmi, s asociacemi, s celkovým podhoubím, ne náhodou. Některé věci přicházejí jenom v určité době. Se k ním dojde, protože k ním musí dozrát situace. A pak to najednou vybuchuje tu v Austrálii, tu ve střední Evropě a podobně. To je něco, co ty političtí činitelé těžko chápou. A jakoby cílem toho vědeckého výzkumu bylo nějaké lepší auto nebo pračka. Já jsem to teď velmi, velmi zjednodušil a stydím se za to, ale ať už nahradíme tyhle ty dva předměty čímkoliv jiným, tak když někdo dává tento cíl, tak on nemůže dávat jako cíl pro vědu. A tohle by měly osvícené mozky, protože potřebujeme zase novou etapu osvícení, obávám se, i v Evropské unii, protože tam, kde se vytvořila byrokracie jako vlastní stav, který nikoho jiného nepotřebuje, musí se ta byrokracie vzdělávat zvenku. A lze jen doufat, že prostě, když věda se stává širší společenskou potřebou, že nezapomene na to své vlastní poznání, na to, aby poznávala, a tím bychom vlastně mohli i celou naši rozpravu zakončit. A aby byla ve službách pravdy a ne nějaksi dobových nálad. Ano, že to je pro vědu podstatné. A když se věda zdá těchto svých zásad, přestává být vědou a to platí pro úřednictví jako pro dnešní dobu. Rád vás přivítal na pomyslném křtu jedné z nejkrásnějších knih, jaké jsem měl kdy v životě v ruce. Knihy, která se jmenuje Diví lidé. Má zkušenost s touto knihou je za prvé, že lidi se divějí, proč jsem to nazval Divní lidé. A za druhé, že všichni říkají, to je tak skvostná, krásná kniha. A oni jsou v něm taky texty. No. Proto jsem udělal tu druhou linii pod těmi obrázky. Možná, že jsem založil nějaký nový žánr, protože ta vizuální kultura dneska převládá. A musí tam být jenom pár slov, jako těch bublin, že jo? A jinak už já komiks neovládám a taky mám předpřiznám vůči němu výhrady, jo? Tak možná, že tohle to by byla ta cesta. Bohužel dneska je to tak, že všichni píšeme, ale nikdo nečte. A tím, že se nečte, dochází k obrovské
parcelaci poznání do malých chlívečků, které nejsou propojeny, že ani být propojeny nemohou. Já když si vybavím chvíle, kdy jsem možná na něco přišel, tak to byly zvláštní asociační procesy, kdy se mi v hlavě slilo to, co jsem třeba i z jiného oboru načerpal. A tyto podněty dneska mi chybí, protože nejsem schopen tu obrovskou záplavu literatury zvládnout. Budou potřeba si nějaké předstupně, kdy se udělají nějaké souhrny, které se zprostředkují. Takhle jsme dospěli do stádia, že skutečně nevíme o tom, kde to poznání stojí, protože ho nemůžeme zvládnout. Ale co je horšího, té obrovské záplavě knih je naprostá většina, to jsem si jist, toho, co vůbec by nemělo spatřit světlo světa. Je to opakování poznání. A teď si představte, když každý potřebuje tu knihu vydat, on se jí musí předložit, on se jí musí vykázat a tak dále. A teď si opakuje a shrnuje, kumuluje to. Zahlazují se stopy skutečných badatelských výzkumů, protože už se necitují ti, co na to před 50 lety přišli, ale ti, co to pak převzali. A to vzniká kompilace s kompilací. A toto, pokud tam to poznání je, tak je zahlceno. A teď prosím vás, to, co říkám, se netýká všech děl. Vycházejí knihy kvalitní a velmi, velmi významné. Ale problém je, jak se k ním dostat. Ne, že by byly nedostupné, jako to bylo, dejme tomu, před rokem 89. Ale my nevíme, kde to pravé poznání je, pokud není na to člověk upozornit. Od jednoho kolegy jsem slyšel, že by považoval za velký úspěch své vědecké dráhy, kdyby aspoň jedna věta z učebnic, ve školských učebnicích, byla na základě jeho výzkumu. Když to tak zvážíme, tak to vypadá jako dobrý bonmot, ale on je skoro nenaplnitelný. Jo. Takže výsledky toho poznání, když se člověk dívá zpětně na vlastní dílo, jsou taky někdy smutným defilé. Proč smutným? Protože ve skutečnosti pravé poznání je nekonečné a je neustále obměňované a mění se a stárne a podobně. Ne všechny knihy stárnou, ne každé umělecké dílo stárne, to je pravda, ten výběr je velmi tvrdý, ale za vlastního života je velmi obtížné říci, toto se mě povedlo tak, že by to mělo přejít do učebnic. Já se vám přiznám, jak vznikají teď knihy, protože já nevím, jestli tady příští měsíc ještě budu, že jo? Takže nejdříve s tím koketuju, abych se nenudil. No, pak scháním, jestli toho mám doma dost. Obtěžuju pak všechny známe, co jsou na studijních cestách, protože já už kvůli noze nemůžu nikam cestovat, tak ty mě pak začnou zásobovat xeroxy. No a když ještě jsem pochádal naživo, mám tu ženu, tato nerada poslouchat, tak začnu psát. Dokud nejsem v polovině, tak mě to nějak jako zvlášť nebere. A jakmile jsem po polovině, tak se říkám, to by byla škoda, kdybych to nepsal. Takže pak už začíná záležet zase na životě, že jo? A tak dneska jsem se dočkal toho, že je kniha prezentována. Tak nechtějte na mě zase příliš jako rychlý úprk do budoucnosti. Jednou z těch nebezpečí, které dneska zvláště sociologové vnášejí do našich disciplín, je nedbání historie. A pokud si neuvědomíme, že historie tu byla a je a ovlivňuje vše ostatní, ale ne tak, jako že my jejím poznáním budeme lepší, nebo že se staneme žáky, matky historie nebo něčeho takového. Ona není to učitelkou života, ale
je to paradoxní, není učitelkou života, ale pořád jsme v ní. A tady historik má stále ještě co dělat.